Večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je pan poslanec Lubomír Volný a já ho právě teď volám. Haló, haló, slyšíme se? Ano, slyšíme. Pane poslanče, já vám přeji dobrý večer a vítám vás opět po nějakém čase ve studiu Beta Svobodného rádia. Dobrý večer a děkuji za pozvání. O čem si budeme povídat? Vy jste, když bylo výročí před Vánoci úmrtí, myslím, že bylo 7. výročí úmrtí prezidenta Václava Havla, tak jste prohlásil, a já vám dávám za pravdu, že Václav Havel byl vlastizrádce. Strhla se ohromný poprask u té pražské havlérky a mě by jenom zajímalo, a naše posluchači asi taky, proč vás, nebo co vás k tomu vedlo, že jste ho takto označil? Tak já už jsem o této akci přemýšlel delší dobu. Ti, kteří sledují činnost našeho hnutí, ví, že my zase v podstatě už po minimálně, bych řekl, určitě dvě volební období, možná ve všech třech volbách, vozíme po republice naši putovní výstavku, která se jmenuje Ukradená revoluce. Ano, ano, vím, a tam ve své podstatě na, netuším, jestli to řeknu přesně, ale tuším na 15 plochách zveřejňujeme kritický pohled na ty události 17. listopadu z toho úhlu pohledu, že to, kvůli čemu jsem třeba já osobně se jako velmi mladý a nedospělý člověk zúčastnil této akce, která ještě pořád se nazývá sametovou revolucí, tak ta očekávání prostě nebyla splněna a nejenže nebyla splněna, podle mě nebyla nikdy ani plánována ta možnost, že by splněna byla, protože já osobně se v současné době už jednoznačně více a více kloním k té velmi pravděpodobné teorii, že o 17. listopadu 1989 bylo rozhodnuto roky a roky dopředu směrem na východ od našich hranic, protože tak, jak si pamatuju ten režim, který tady vládl do roku 89 já, tak ten režim, kdyby chtěl tuto revoluci opravdu nějakým způsobem aktivně potlačit, tak by ji prostě potlačil. Nicméně ta kola těch represí se ani v jednom z těch států východní Evropy s výjimkou Rumunska, které právě nebylo pod kontrolou Moskvy, do pohybu nedala a mně to vždycky přišlo takové lehce podezřelé, jak je možné, že ten systém, který se tady budoval 40 let a který vypadal, že je prostě tady na doživotí, do konce našich životů, že se podařilo rozebrat během chvilky prakticky úplně bez jakéhokoliv odporu. Ne, s čím dál tím víc, jsem opravdu přesvědčen o tom, že jsme byli jenom součástí profesionálně připravených revolucí, takových těch, kterým se dnes říká barevné revoluce, a že ve své podstatě jsme byli jenom takovým komparzem, který měl dodat legitimitu něčemu, co už bylo dávno připraveno, dávno naplánováno, dávno rozhodnuto. To je jeden důvod, a proč jsem se tak, řekněme, soustředil na osobu Václava Havla, to je poměrně jednoduché, protože to byl člověk, kterého oni nám prodali jako vůdce tady té sametové revoluce, přestože my tady v naší rodině a v nejbližším okolí a tady v tom kraji, my jsme o Václavu Havlovi věděli minimum nebo téměř nic a pro nás zase v podstatě první takovou alternativou směrem k nějakému svobodnějšímu životu byl automaticky Alexander Dubček, to je jméno, které se tady skloňovalo prostě na severu Moravy daleko více než jméno nějakého pana Havla, kterého tady zase v podstatě skoro nikdo neznal, ale byl nám velice dobrým způsobem prostě těmi, kteří celou tu operaci dozírali a vedli, byl nám prodán prostě jako nějaký idol. A já musím sebekriticky přiznat, že já jsem podlehl
tady tomuto plánu i já jsem byl mávlistou, i já jsem obdivoval prostě toho člověka, který se odnikud vzal a zařídil sametovou revoluci a zařídil 17. listopada. Dlouhou dobu jsem na něm nechtěl vidět žádnou chybu. Nicméně postupem času, jak člověk získává rozum, nadhled, odstup od těch událostí, které jsme prožili, tak začaly vystupovat první kritické momenty a já prostě zase naštěstí pro sebe, není to žádná má zásluha, je to prostě štěstí, že se mi to stalo. Já mám takovou povahu, že já jsem ochoten a připraven kdykoliv změnit svůj názor, když zazní nějaký argument nebo se k mi dostane nějaká informace, která je s tím mým původním názorem v rozporu a jednoznačně ho nějakým způsobem zpochybňuje, a postupným zpochybňováním jsem dospěl až k tomu, že pan Václav Havel tuto zemi opakovaně vědomě zrazoval ve prospěch zahraničních sil, nadnárodních korporací, ve prospěch zahraničních vlád, ve prospěch zahraničních center moci. A jestli to dělal, protože byl naivní a hloupý, anebo jestli to dělal ze zjištěných důvodů, je ve své podstatě v tomto případě úplně jedno. Přesně tak. Samozřejmě těch indicí máme spoustu. Nebudeme opakovat, probírali se už horem, dolem, zprava, zleva, ale co by mě zajímalo, jiná věc, pane poslanče. Zatímco o žádném prezidentovi Československa a České republiky nebyl přijat žádný zákon, tak v roce 2011, domnívám se, nebo 12, teď si nejsem jistý, byl přijat zákon o Václavu Havlovi. A na základě tohoto zákona, aspoň mně to tak připadá, se začala z té osoby Václava Havla vytvářet kult osobnost, ale ten symbol nebo ten kult, ten je tak masivní, který nám je do hlav masírován, až mi to připadá, že podobným kultem byl až do své smrti Josef Vissarionovič Stalin. A... No, máte pravdu, každá totalita, ať už se tváří levicově, pravicově, anebo liberálně, demokraticky, tak potřebuje nějaké své modly, protože lidé, kteří mají být ovládáni, tak musí se před něčím klanět a musíte na ně mít takový ten bič nebo klacek ve smyslu, tohle by si ten Václav Havel určitě nepřál a to by si ten Václav Havel určitě nezasloužil a podobně. Takže v každém z těch států východní Evropy zřejmě vytvářeli podobné modly. V Polsku si vytvářeli svého Lecha Valencu, známého agenta pod jménem Bolek, polské tajné služby. U nás si prostě vytvořili Václava Havla čistě proto, protože to byl jeden z kádrů, který si tady ty zahraniční síly, ať už to byly korporátní síly nebo politické síly, prostě vydržovali těch x let a přišla jeho doba, byl nejvhodnějším kandidátem, tak nám zrovna vytáhli Václava Havla. Kdyby Václav Havel mezi tím umřel, tak by vytáhli nějakou jinou figurku z Charty 77 nebo od někoho jiného. Ale to, co jste říkal o tom zákonu, to je přesně ta věc, která naopak si myslím, že už snad ve většině populace v rámci České republiky vyvolává podvědomí, minimálně podvědomí a v mnoha případech i jakoby vědomý odpor k budování toho kultu osobnosti Václava Havla. Prostě já i ty reakce, které jsem zaznamenal po tom svém prohlášení a po té facebookové přestřelce a po té, co parlamentní listy zveřejnili některé ty statusy, tak se to samozřejmě stalo jakoby celorepublikovou záležitostí, tak já jsem si z toho odnesl jediný pocit. A to ten, že většinově, podle mě, ta společnost to vnímá buď to stejným, nebo alespoň minimálně podobným způsobem jako já. Ale ti, co jsou v menšině, jsou o to agresivnější a o to ukřičenější. Ty příspěvky, které
které byly potom na těch mých sociálních sítích v diskuzích ze strany těch mých kritiků, byly v absolutní většině případů plné halíkovské, tekuté, stříkající, primitivní nenávisti toho nejhoršího pouličního davu. Takových těch kritických názorů, že bych něco takového neměl říkat jako poslanec a že bych se měl zamyslet sám nad sebou, anebo obhajil by přímo prezidenta jako takového, těch tam bylo úplně zanedbatelné množství. Nicméně, když jsem si potom samozřejmě prováděl nějakou analýzu po 14 dnech, po 3 týdnech a díval jsem se na jednotlivé, já tady nechci úplně prozrazovat, jak pracujeme na těch sociálních sítích, ale na ty jednotlivé reakce a údaje, které vám ty sociální sítě dokážou vygenerovat, tak absolutní většina lidí prostě přišla, nějakým způsobem ten příspěvek pozitivně podpořila a to v poměru zhruba 80:20. A já osobně to vnímám, že i ta společnost to takhle vidí. Že v současné době třeba, kdyby Václav Havel kandidoval v přímé volbě na prezidenta, tak by nikdy nezvítězil, nedostal by se podle mě ani do druhého kola. A pokud by bylo celostátní referendum o přejmenování letiště v Praze Ruzyni na letiště Václava Havla, tak by se to taky nikdy nestalo. Ano, máte pravdu. Za mě osobně prostě ten kult osobnosti v lidech není, je zhruba, řekněme, ve třetině společnosti, ale ta třetina té společnosti má v sobě zase tu třetinu, která je extrémně agresivní, extrémně ukřičená a vyvolává dojem, že těch havlistů a té havlérky je většina. Jsem si naprosto jistý, že není. Tak ono to má ještě jednu příčinu. Já jsem přesvědčený o tom, pane poslanče, že to není ani v poměru 80:20. Řekl bych, že to je 90:10. Bohužel těch 10% těch havlistů, havlérky, tak ti mají, ty jsou na forhontě, protože ve všech médiích, mainstreamových médiích, včetně Facebooku, který tam počítám také, protože je cenzurován jako hrom, tak ti tam mají, a já jsem byl toho svědkem na vlastní zkušenost, že mají přednost, ty jsou dávaní nahoru. Já jsem tam třeba příspěvek k tomu dodat na Facebook, na tu zeď, kdy jsem vás podpořil, ještě jsem tam parafrázoval slavná slova Františka Smolíka z filmu Vyššího princip, akorát jsem vyměnil za kult osobnosti, tak ten se tam vůbec neobjevil. Děkuji. Ten se tam vůbec neobjevil, ale ty příspěvky, které byly odsuzující a byly tam dany později, se tam objevily. To znamená, že a tak podobně to je i na všech diskuzích, kde se nejdříve, a to mám zase zjištěné já, jsem si taky dělal takovou analýzu a kontrolu, že nejdřív se dávají ty příspěvky, které jsou pozitivní tomu smýšlení režimového a, nebo reživovému. A teprve za nimi, až na nějakých dalších a dalších stránkách, podstránkách, když se tam dostanete, proklikáte, tak teprve je ta většina těch odsuzujících. Já se domnívám, a to je moje otázka další, že Václav Havel na tom je u českého národa naprosto stejně jako v Rusku Michail Gorbačov. Zatímco oba dva tito politici jsou vychvalováni Západem, protože jim dali své země na stříbrném tácu, tak ve své zemi, vlastní zemi, jeden i druhý je nenáviděn. Je to tím, co jste říkal. Zeptám se, vy jste na svém Facebooku napsal takhle dnes k té první otázce. Myslíte si, že ten ekvivalent, který jsem nastínil, Gorbačov, Havel, že je podobný, protože i Michal Gorbačov je v Rusku lidem nebo většinou lidí nazýván zrádcem? Já v tom bych souhlasil, já jsem použil příměr k Borisi Jelcinovi, ale ve své podstatě jak Gorbačov, tak Jelcin ve své podstatě opravdu tu svoji vlast odevzdali lidem zvenku. Jo? Ono se to opravdu těžko hodnotí komu, jestli odevzdali politicky do rukou svých konkurentů, nebo jestli
ji odevzdali jenom do rukou korporací ze soukromých zjištních důvodů, nebo jestli to udělali z ideových důvodů nebo z politických, ale oni na ty svoje země rezignovali a prostě opravdu je zradili. A jestli to udělali, jak říkám, z naivity, z hlouposti, anebo ze zjištních důvodů, to je ve své podstatě úplně jedno. A to vaše porovnání je naprosto v pořádku. Já, jak říkám, já jsem použil Borise Jelcina, ale to porovnání s Gorbačovem podle mě taky naprosto jednoznačně sedí. Tak teď se vrátím k té druhé části otázky. Týká se toho zákona. Zatímco na prezidenta Miloše Zemana ještě před kampaní první volebního období, kdy ohlásil, že bude kandidovat v první přímé volbě na prezidenta republiky, tak od té doby je zveřejňováno, a to nejen těmi lidmi v těch diskuzních fórech, to znamená těmi nezbezejmenými, tím říkám 10%, ale i těmi, kteří se rádi nazývají elitou národa, já jim říkám elito národa, anebo celebritami, tak se tam vůči němu vyjadřují mnohdy tak, že já osobně se domnívám, že by to bylo i na trestní oznámení. Navíc zpěvák, no v uvozovkách zpěvák Hudka, vyloženě zpíval písničku, že si přeje, aby prezident Zeman zemřel. A nic se neděje. Tak na to, že vy jste uvedl důvody, proč jste nazval bývalého prezidenta Havla zrádcem, vlastně zrádcem, tak už byla žádost o vydání sněmovny k vašemu stíhání a tak dále a tak dále. Nepodporuje to tu tezi o tom, že zkrátka ta modla je nedotknutelná, zatímco současný prezident, který je podle mého názoru nejlepší od roku 90, tak že na toho se může kydat kýble hnoje jenom proto, že nespívá stejnou písničku jako Havlérka? Já bych tam trošičku vedl na pravou míru, ještě nebylo zažádáno o mé vydání sněmovnou. Jenom se o tom hovořilo, ano. Já to obvykle nedělám, ale tady si troufnu trošičku zaspekulovat a myslím si, že ani žádné jednání sněmovny o vydávání k trestnímu stíhání nebude právě z těch důvodů, které jste dneska uvedl, protože ti, kteří budou tahat za ty politické drátky tady v tomhle případě a samozřejmě, že za ně tahat budou, tak si moc dobře uvědomují, že v případě, že by se o tomto jednalo na půdě poslanecké sněmovny, tak já bych si to opravdu užil a v průběhu tohoto jednání o tomto mém vydání bych prostě udělal všechno, co je v mých silách, proto aby kult Václava Havla jednou provždy skončil tam, kde skončit má, to znamená na smetišti dějin, aby se rozjelo hnutí za to, aby se letiště Ruzině jmenovalo opět letiště Ruzině, protože já to, že se to jmenuje letiště Václava Havla, považuji za obrovskou ostudu a prostě já, když jedu na letiště v Praze, tak jedu na Ruzin a nikdy nejedu nikam jinam. Takže já si troufnu zaspekulovat, že ten případ bude prostě odložen, protože já a každý občan České republiky má právo kritizovat jakéhokoliv politika, ať už je živý nebo mrtvý. A nikdo nemá právo se ohánět tím, že když je někdo po smrti, tak je nekritizovatelný. Že to bychom se dostali do situace, že bychom nemohli kritizovat ani válečné zločince, ani komunistické prezidenty a podobně. To je úplný nesmysl. A každý, kdo jednou vstoupí do politického prostoru, tak je prostě vystaven vyšší míře i neobjektivní kritiky a musí strpět. Stejně jako já taky moc dobře si uvědomuji, že nemůžu každého, kdo mě nazve nějakým prostým slovem nebo vulgárním slovy, tak se nemůžu soudit úplně s každým, kdo toto učiní. No prostě nemůžu, protože jednou jsem vstoupil do veřejného prostoru a musím toto unést. A třeba náš současný pan prezident je mi v tom samozřejmě nedostižným vzorem, protože ten na tyto své oponenty reaguje tím nejlepším možným způsobem.
To znamená s velkým nadhledem, humorem a ve finále vítězstvím ve volbách. A to je přesně to, o co tady jde. Ano, právě proto to tak nemůžou unést, protože oni byli přesvědčeni o tom, že v prvních přímých volbách vyhraje Karel Schwarzenberg a nikdo ani nepočítal s tím, že by to mohlo být jinak. A tenkrát jsem zaznamenal i to, že prezident nebo tehdejší kandidát na prezidenta Miloš Zeman je důchodce z Vysočiny, který vůbec o politice už ztratil zájem. No a vypálili jim rybník a byl jsem velice šťastný, že jim vypálil rybník a i po druhé. A i to díky opravdovému rozumu českého národa, protože ať v tom prvním případě nebo v tom druhém by to byla pro nás tragédie. A to je moje otázka. Umíte si, pane poslanče, představit, že bychom měli prezidenta Karla Schwarzenberga anebo pana Jiřího Drahoše, tedy to byli největší soupeři, kteří se dostali do druhého kola v obou volbách? Pan Drahoš by skončil jako prezident Kiska na Slovensku, byl by milován liberálními demokraty a Havlerkou a nenáviděn na konci svého volebního období absolutní většinou národa. A skončil by tak, že stejně jako pan prezident Kiska by se ani nepokoušel obhajovat svůj mandát. To je můj soukromý názor. Naštěstí pro nás by zřejmě pan Drahoš měl daleko menší šanci napáchat akutní škody, tak jako by je měl pan Schwarzenberg, kdyby se stal prezidentem místo Miloše Zemana, protože v době prezentování pana Miloše Zemana v jeho prvním období se takzvaně jakoby lámal chleba. Kdybychom tady měli duo Sobotka-Schwarzenberg, tak se obávám toho, že už bychom dávno byli v daleko horší situaci, než v jaké jsme nyní. Co bych chtěl jakoby tak sebekriticky podotknout, jak jste mluvil o panu prezidentovi jako důchodci z Vysočiny, tak musím sebe kriticky podotknout, že já když jsem slyšel, že se pan Zeman bude ucházet o prezidentský úřad v tom jeho prvním volebním období, tak jsem si taky nemyslel, že by to měl dělat. Myslel jsem si, že tuším po 10 letech mimo aktivní politiku, že prostě už opravdu nemůže být v takové formě, aby nám tady mohl prezidentovat, no tak jsem se ze zvědavosti, protože jak říkám, mám takovou povahu, díky Bohu, nebo díky přírodě, že chci ty věci vidět, chci si je ošahat, chci prostě vědět, jaké to je doopravdy, tak jsem se podíval tehda na tu jeho debatu, kterou, teď si nespomenu na jméno, ale uváděl ten náš český novinář s americkým původem, který mluví rusky, a oni tam vlastně, ti kandidáti, měli mluvit anglicky a rusky a vyjadřovat se prostě k otázkám mezinárodní situace. A já jsem nestačil zírat, v jaké formě pan Miloš Zeman je. A už v té době jsem si říkal, že opravdu šanci vyhrát má. A nakonec to dokázal právě proto, že ne, že by mu pomáhali média, ne, že by ho někdo tlačil, ne, že by za ním stál nějaký záhadný kapitál, ale prostě proto, že byl dobrý. A hlavně proto, že on byl typickým Čechem. On prohlásil, já si to pamatuju před tou první volbou, že má rád Becherovku, že miluje zabíjačku a její ty. Zkrátka, on o sobě říkal, že je Čech jako poleno. A já si myslím, že právě takového prezidenta Česko potřebovala, nebo Česká republika potřebovala. A druhá věc, pane poslanče, umíte si představit, jak by to vypadalo s Benešovými dekrety, kdyby byl prezidentem Karel Schwarzenberg, který tam šel hlavně kvůli svým majetkům, jež brání vydání právě Benešovy dekrety? Tady tohle je opravdu jakoby velmi, velmi silná spekulace, nicméně jestli si něco nedovedu představit, tak si nedovedu představit to, že by pan Schwarzenberg nebyl minimálně ve velkém pokušení s tím lidově řečeno něco udělat
A vzhledem k tomu, že, a to se na mě nemůže nikdo zlobit, já si o morálních kvalitách pana Schwarzenberga žádné iluze nedělám, tak nevěřím tomu, že by tomuto pokušení nepodlehlo. To nejsou, pane poslanče, spekulace, to jsou fakta. Při debatě, televizní debatě, při té první volbě, já si to pamatuju velice dobře, Miloše Zemana a Karla Schwarzenberga, tak Karel Schwarzenberg na otázku toho, myslím, že to byl Moravec, to uváděl, tak co říká Benešovým dekretům, tak on povedal, nebo prohlásil pan Schwarzenberg, že Benešovy dekrety jsou vyčpělé, že ztratili aktuálnost a že by se měli jako takové zrušit. To řekl veřejně a já si myslím, že to byl hlavní důvod, proč tehdy přes ohromnou masáž médií a šílené peníze, které dostal od Západu, tak právě toto bylo hlavním důvodem, proč prohrál ty prezidentské volby. Zaplať pán Bůh, kdo dává. Je to možné a v tom případě mu poděkujeme za to, že se střelil do vlastní nohy. Přesně tak. Když jsme se bavili o těch Benešových dekretech, jak se k ním, teda jaký vztah k ním máte vy jako zákonodárce? Co byste říkal, nebo jak byste se zachoval, kdyby ve sněmovně teď přišel návrh někoho, kohokoliv, aby sněmovna zrušila platnost zákonem, platnost Benešových dekretů? Jak byste se k tomu zachoval, pane poslanče, vy? Tak u nás jako vlasteneckého hnutí je ta odpověď poměrně jednoduchá. My bychom nikdy nic podobného samozřejmě nepodpořili. Já si myslím, že v tento okamžik žijeme jakoby co se týká téhle problematiky, ve šťastném období, že nic takového si nikdo ve sněmovně opravdu netroufne navrhnout, a to ani pan Schwarzenberg, ani nikdo z TOP 09, protože naštěstí to by opravdu dnes byla prostě politická sebevražda. Takže zase na druhou stranu, kdyby někteří chtěli spáchat, tak já bych jim to nebránil. Ale jsem si téměř říct, že nic takového nám naštěstí prostě nehrozí, protože jak ta migrační krize, tak souboj o budoucí podobu našeho uspořádání v tom smyslu, že je tady hodně strán a hnutí, které slíbili lidem změnu směrem k přímé demokracii. Spousta lidí si pamatuje, kdo se jak vyjadřoval o zákonu o referendu, spousta lidí si pamatuje, kdo se jak choval v imigrační krizi, tak současná politická scéna si moc dobře uvědomuje, že přijít s jakýmkoliv návrhem zákona, který by byl proti vlastenecký, proti republikový, proti český. Takže by to byla opravdu sebevražda. Proto se všichni, kteří chtějí téhle zemi škodit a všichni, kteří chtějí prostě rychleji integrovat do Evropské unie, všichni, kteří chtějí omezovat naši státní suverenitu a všichni, kteří chtějí předávat více a více pravomocí nějakým nadnárodním strukturám, tak se musí ve své podstatě od toho distancovat za tím, co to dělají. No, prostě nikdo tady natvrdo si nemůže dovolit ani říct, že chce přijmout euro. Když pan Babiš, který chce přijmout euro, protože ho prostě přijmout chce, dělá kroky k tomu, aby to euro přijato být mohlo, tak musí zároveň veřejně lhát svým voličům, že on to euro nechce a že ve své podstatě to, co schvalujeme, je právně nezávazné a že to je jenom takový nějaký dokumentík. Ale je schopen kvůli tomu v poslanecké sněmovně ve svém vystoupení poprskat mikrofon, protože ve skutečnosti je to pro něj tak strašně důležité. Ale jak říkám, všichni ti, kteří chtějí této zemi škodit, to musí dělat tajně, musí to tajit před svými voliči, musí jim o tom lhát a musí na to ve finále být potom uvalená cenzura tichem ve veřejnoprávních a v mainstreamových médiích, kde se o tom prostě bude mluvit velice krátce, velice zmatečně, tak, aby byla splněna povinnost, že se o tom mluvilo, ale potom se to hned zahrne nějakým jiným tématem. Prostě nikdo si nemůže v dnešní době dovolit být otevřeně protivlastenecký a protičeský. Ano, pro média, pro veřejnost.
Ale ve skutečnosti, podívejte se, pane poslanče, jakým způsobem se chová premiér české vlády, když tady jasně vykřikoval, že česká vláda je proti podepsání migračního paktu, teda globálního paktu o migraci. A když váš kolega Jiří Kobza navrhl ve sněmovně, aby se zařadil bod projednávání podpisu globálního paktu o uprchlících, tak všechny koaliční strany jako jeden muž hlasovali proti. V podstatě včetně i té takzvané demokratické opozice, jak si říkají, já tomu říkám, že jsou to demagogičtí nebo debilizátoři. Ale jediní poslanci, kteří pro tento bod hlasovali, jste byli víc se SPD. A jak to dopadlo? Haló? Ano, slyšíme se? Ano, už jsem zpátky. Tak já mám v hlavě datum 19.9.2017. To bylo podle mě datum, kdy jsme poprvé nechali hlasovat poslaneckou sněmovnu o zařazení bodu, kdy jsme chtěli jednat o tom globálním paktu o imigraci. Ne o uprchlících, ale o tom známějším, o té imigraci. Už v té době, toho 19.9., nám to poslanci ANO, poslanci ČSSD, prostě a celá ta demokratická opozice až na pár světlých výjimek, prostě smetli ze stolu. Takže já opakuju, a nevím, jestli se o tom nebavil, já nevím, jestli jsem se o tom bavil s vámi na tom, na té minulé návštěvě, anebo s někým jiným, ale tahle vláda chtěla přijmout i globální imigrační pakt. Ano, to jsme se hovořili, video, o tom jsme se bavili spolu tady, ano. S panem, to je hrozné, teďka si nespomenu ani na jméno předsedy ČSSD, on je takový strašně výrazný člověk, Hamáček. S panem Hamáčkem, který na Barandově v průběhu vysílání se prostě baví s nějakou paní občankou a oni vysvětluje, že vláda to ve své podstatě přijme, protože to je nezávazné a nemusí se tam prostě nic řešit a není to důležité a tak dále. Tahle vláda naše opravdu prostě regulérně, včetně pana Babiše, plánovala to, že to přijmou. Ale díky tomu, že se nám podařilo rozpoutat, že už máme tu možnost dostat se do médií, že už máme vybudované prostě nějaké publikum, které ty informace od nás dokáže vnímat, tak se nám podařilo rozpoutat tu debatu a pan premiér byl přinucen, řekněme, k plánu B, nebo k vytvoření plánu B, se kterým nepočítal a nám samozřejmě hodně pomohlo to, že Spojené státy veřejně odstoupily od toho prvního paktu, Maďarsko veřejně odstoupilo od toho prvního paktu a teďka, jestli to půjde správně, to nevím, ale trvalo to ještě další 3-4 státy, včetně Polska, tuším, že úplně poslední stát před námi, který od toho odstoupil veřejně, bylo Rakousko a pak bylo ještě Chorvatsko. A teprve potom podle mě dostal povolení pan Andrej Babiš z Berlína, který jej podle mě řídí, k tomu, že mohl prohlásit, že odstoupíme od globálního imigračního paktu, ale zároveň dostal pokyn, že má před veřejností v České republice, a to je právě, jak ty globální elity fungují, prostě tajit ten globální pakt o uprchlících. A všimněte si, i přesto, že už máme my, jak jsem říkal, vybudované nějaké ty kanály, máme vybudované nějaké to publikum, tak když my jsme jako první přišli s tím globálním paktem o uprchlících a já jsem se na to zeptal pana premiéra přímo na jednání výboru pro evropské záležitosti, tak on se na mě díval s vykulenými očima, jakoby, jak to, že to vůbec vím. A přestože podle dokumentů, které jsou k dispozici, tak to vypadá, že už ten pakt projednali a schválili na vládě, tak mi na tom výboru pro evropské záležitosti řekl, že neví, že to asi zamítnou. No, existuje ten zvukový záznam, je to i přepsané, bylo to i na parlamentních listech, takže pan Andrej Babiš, přestože oni o tom na vládě jednali, přestože hlasoval on na té vládě pro přijetí tohoto paktu o uprchlících, tak mi na výboru pro evropské záležitosti tvrdil, že o tom vlastně vůbec nic neví a že asi budou hlasovat proti. Jo, to bylo prostě, takhle funguje ta globalizační mašinérie,
takhle funguje ta nadnárodní politika a to je princip zmatení veřejnosti. Vy zahrnete takovou spoustou informací, aby ti lidé, prostě, kteří musí každý den chodit do práce, řešit své osobní problémy, starat se o rodinu, o zdravotní stav a tak dále, tak aby neměli šanci se v tom orientovat. Takže dneska, když řeknete Marrakeš, tak nikdo neví, jestli se jedná o tu dohodu z Marrakeše, o které jsme se bavili letos na začátku roku, nebo jestli se bavíme teďka o tom globálním migračním paktu, který se taky jmenuje Marrakeš, nebo jestli se bavíme o tom globálním migračním, o tom globálním paktu o uprchlictví, které oba dva jsou ještě součástí New Yorkské deklarace. Takže lidé už ve své podstatě úmyslně jsou vedení tak, aby se v tom nevyznali a aby odevzdali tu veškerou svou vůli do rukou těch zvolených zastupitelů, kteří je samozřejmě budou zastupovat ve jménu toho svého nejlepšího vědomí a svědomí a určitě tam nebude žádná politická, ani ekonomická, ani jiná korupce směrem k tomu, aby ve své podstatě těm svým voličům lhali a mátli. Takže tohle je přesně ta špinavá hra, která byla rozhrána globálně jakoby s občany celého světa, ale byla rozhrána i u nás na té naší národní úrovni a to je věc, která je opravdu podlá a sprostá, protože opravdu i ta média spolupracovala buď to z neznalosti, anebo vědomě na tom, že nejdřív se o těch paktech nemluvilo vůbec. Potom, když už se o tom začalo mluvit, tak se začalo mluvit jenom o tom migračním. A ve finále, vemte si, že ten pakt o těch uprchlících proklouzl prakticky nepozorovaně. Stačilo, kdyby ta kampaň o tomhle začala o ten měsíc dřív a myslím si, že by to pan Babiš neustál. Ale protože začala už pozdě se to dostalo do těch médií, tak si to prostě schválil, ustál to a dneska už na to opět, bohužel, tak to funguje, řekněme, prostě si nevzpomene téměř nikdo. Tak já jenom bych, pane poslanče, připomenul, že my jako alternativní rádio jsme o obou paktech měli pořady, vysvětlovali jsme to lidem a apelovali jsme na politiky, aby se o tom začali zmiňovat. A apeloval jsem i na Tomia Okamuru, na Jiřího Kobzu, aby opravdu to nezanedbalo se, ale ono to bylo, jak se správně řekl, předem domluveno. A podívejte se na to svinstvo, co se potom stalo. Já bych vám chtěl za tu vaši práci poděkovat. To je přesně to, o čem jsem mluvil, že oni už jsou vybudovány nějaké komunikační kanály směrem k veřejnosti. Nicméně prostě problém je v tom, že vy nemáte 7-miliardový rozpočet. Nemáme. Z povinných příspěvků, které by vám lidi prostě povinně posílali na váš účet. Pokud my bychom měli takový přístup do těch médií, veřejné služby takzvané, jaký bychom měli mít, tak pochopitelně bychom o tom tu veřejnost stihli informovat daleko větším rozsahu. Snažili jsme se na vlnách vašeho rádia, snažili jsme se v našich sociálních bublinách, na našich sociálních sítích, snažili jsme se samozřejmě ve styku s veřejností. Problém je v tom, že proti nám stojí opravdu mediální mafie, která má rozpočet, jedna má rozpočet 7 miliard korun a ty další mediální mafie, které jsou v rukou oligarchů, tak s námi samozřejmě na objektivním informování veřejnosti spolupracovat nebudou. Ano, protože ano. Objektivní informování veřejnosti je v zásadním rozporu se zájmy jejich majitelů. To je pravda, ano. Je to pravda. Například Tomio mi říkal tady posledně, když tady měl pořad, že třeba u Moravce nebyl v tom jeho pořadu, já tam na něj nekoukám, protože na to nemám nervy, ale že už tam nebyl více jak 2 roky. Jo, zatímco tam je ostatní ty Kalousek a Stanjura a tyhleti, ty tam jsou pořád. Takže to je evidentně vidět, že to je opravdu diskriminace a na druhou stranu, kde dostáváte čas, teda prostor a čas, to je televize Barrandov. No a podívejte se, jak se vručí televizi Barrandov kvůli tomuhle tomu, že tam dostává i SPD prostor, tak jak se do ní pustili zase tyhle ty mainstreamová média.
jak se ji snaží dehonestovat. Přesně tak. Nicméně pan ředitel, pan Soukup, taky není člověk, který vydával kůži zadarmo, takže on si to s nimi v rámci možností na vlnách své televize poměrně solidním způsobem umí vyřídit a oni zatím jakoby jej přímo ohrozit nemůžou, což je naprosto skvělé, protože si myslím, že právě tyhle komunikační kanály, jako je právě to vaše rádio, televize Barrandova, ty naše sociální sítě, způsobily třeba to, že opravdu jsme nepřijali alespoň ten globální migrační pakt. Protože pokud by ta situace se vrátila zpět třeba do roku 2015 nebo 2016, tak ty informace by se mezi ty lidi prostě nedostaly, protože by neměli jak. Dostali by se opravdu jenom mezi ty, kteří nás aktivně sledují a mezi ty, kteří nás aktivně vyhledávají a chtějí vědět, jaké jsou ty naše názory, ale mezi lidi, kteří žijou opravdu ten většinový život, to znamená, že prostě ráno vstanete, poctivě jdete do práce, odvedete nějaký výkon, abyste mohli dát chleba na stůl, přijdete domů a potřebujete se samozřejmě postarat i o rodinné záležitosti, k tomu musíte vyřešit, jak říkám, nějaké zdravotní problémy své nebo svých blízkých, tak v běžném životě, já si to moc dobře pamatuju z doby, kdy jsem nebyl politicky aktivní, vám na tu politiku zbývá, a na tu politiku a na koníčky, na všechno ostatní zbývá hodina, dvě denně. A teďka ještě se trefit do toho, aby v průběhu té hodiny nebo dvou se k vám dostala nějaká ta informace, která by mohla být zásadní pro utváření vašeho politického názoru, tak to je opravdu velká náhoda. Teď bych se vrátil, nebo převexluju vyhybku. V současné době probíhá ve Francii hnutí žlutých vest. Tento týden jsem dostal informaci, nebo jsme dostali informaci o tom, že by na základě toho lidového hnutí žlutých vest by měla vzniknout politická strana nebo hnutí s jasně vymezenými politickými úkoly. Jak se vy díváte, za prvé vy osobně jako člověk, Lubomír Volný, a za druhé jako SPD na hnutí žlutých vest? A co říká, no a to potom se budu ptát na další věci. Co říkáte na hnutí žlutých vest, vy jako člověk a jako SPD? No já už teďka třeba v tomhle přímo velice těžce dokážu oddělit občana od politika, od zastupitele, od poslance. Jasně, protože, tak to je z jedný vody na čisto. protože to je opravdu těžké. Každé takové hnutí, které vzejde opravdu z lidí a má za cíl opravdu nějakou pozitivní změnu vůči skorumpovanému agresivnímu systému, se s tím systémem dostane do nějakého střetu. Ten systém, pokud nedokáže to poctivé hnutí zašlapat hned v počátku, tak už má vypracované metody, jak taková hnutí potlačit jinak. A to je tím, že se do něj infiltruje, to je tím, že ho znedůvěryhodní, a to je tím, že z něho prostě buď to vytvoří, řekněme, nějaké hnutí zločinné, anebo ho přímo ovládne. Takže já teďka velmi napjatě budu sledovat právě ten případný přerod toho původně lidového hnutí do nějaké politické strany, protože se obávám toho, co jsme zažili ve Francii třeba v posledních prezidentských volbách. Aby se nám tady neobjevil z ničeho nic nějaký nový Macron. Takže řekněme si upřímně, kdo kdy slyšel o nějakém Macronovi ještě řekněme, tři čtvrtě roku, rok před prezidentskou volbou ve Francii. To byl opět takový nějaký neznámý kádr, kterého si ty globalistické síly někde pěstovali, zajišťovali mu prostě nějaký život, nějaký vliv, nějakou politickou pozici a najednou ho vytáhli, najednou z něho udělali hvězdu a tenhle člověk, o kterém nevěděl nikdo nic, ve finále díky této podpoře porazil Marine Le Pen, o které už ve své podstatě v té době věděl celý svět. A já se teďka obávám toho, že to hnutí, které vzniklo spontánně, tak už prošlo jednou tou zatěžkávací zkouškou a to je to, že ten systém tam vyslal levicové anarchisty,
ten systém tam vyslal provokatéry, ten systém tam vyslal lidi, kteří měli z toho původně lidového nenásilného protestu udělat prostě hnutí nějakých vandalů, proti kterým je třeba zasáhnout silou. A já jsem to právě sledoval na těch našich sociálních sítích a to byl takový jeden z těch momentů, kdy všichni ti mí milí liberálně demokratičtí hejtři začali na těch našich diskuzích prostě psát o tom hnutí žlutých vest jako o násilnicích, vagabundech, prostě o lidech, kteří nechtějí žádnou změnu, ale chtěli jenom ničit a vyřádit se na cizím majetku. Takže tohle hnutí přežilo díky tomu, že v absolutní většině případů se opravdu jedná prostě o prosté francouzské občany, kteří vyjadřují svůj nesouhlas s mnohým, co se teďka ve Francii děje. Jestli přežije i ten přerod v politickou stranu, to si nejsem jistý, trošičku se toho obávám, protože my to vidíme i na tom našem hnutí, které se neustále snaží infiltrovat lidé, kteří by v něm rádi buď to získali vliv, anebo kteří by to hnutí rádi poškodili tak, aby prostě ztratilo důvěryhodnost. Takže vůbec nepochybuji o tom, že jestli se hnutí, které ve své podstatě nemělo svého jednoho velitele, nemělo svého jednoho lídra, nemělo žádnou strukturu, přerodí v regulární politickou sílu, tak bude velice napínavé a zajímavé sledovat, jestli se přerodí v novou sílu skutečně těch lidí, kteří tu, řekněme, revoluci udělali, anebo jestli se nám nevyloupne nějaký nový falešný Macron. Tak jako se třeba v Řecku vyloupili falešní pánové Tsipras a spol. Ano, přesně tak. Nebudeme se bavit o Tsiprasovi, my jsme ho tady probírali už taky horem dolem. Další věc, která mě tak zajímala, vy jste se zmínil o té infiltraci do SPD. Je to pravda, protože v poslední době se na sociálních sítích objevilo několik takových jmén, jestli to jsou pravá jména, nebo jestli jsou to vymyšlená jména, nevím, které tam systematicky a velice sofistikovaně roznášela, rozsévala nedůvěru vůči SPD. A já se domnívám, že přesně tím jste ohroženi jako hnutí a to je to tou infiltrací lidí, kteří buď jsou placeni za to, aby poškodili to hnutí, anebo tam jdou s osobní ambicí získat přes SPD nějaké lukrativní výnosné posty. Jak se, máte vypracovaný nějaký mechanismus, pane poslanče, abyste se těmto lidem dokázali ubránit, protože takovýto lidé dokážou opravdu velice uškodit každé politické straně. Tak já vás můžu z pozice krajského předsedy regionálního Moravskoslezského klubu potvrdit, že tyhle situace zejména ze začátku byly naprosto běžné a téměř na každodenním pořádku. Naštěstí ve stanovách našeho hnutí, které jsou teďka zas tak často napadány v médiích a já si myslím, že to je přesně ten důvod, protože my se dokážeme aktivně těmto lidem bránit, tak naštěstí my máme ten dvouletou čekatelskou lhůtu, v průběhu které si toho člověka můžeme prověřit a může mu být zkrácen a pak mu teprve je uděleno řádné členství, které mu umožňuje podílet se na rozhodování o personálním složení třeba okresu nebo kraju. Nám se to v Moravskoslezském kraji velice osvědčilo, protože díky tomuto systému a díky dvoufázovému ověřování lojality těch čekatelů vůči hnutí a vůči programu se nám podařilo prostě odhalit lidi, kteří k nám byli nasazení. Tu od Realistu, tu od ODA, tu od ČSSD a víme to naprosto jistě díky tomu, že ti lidé ve finále, když
nedokázali prosadit, tak vyvolali velkou kauzu v rámci SPD. To jsou přesně ti lidé, kteří spolupracovali s Českou televizí se Seznamem při natáčení těch fejkových hoaxových pořadů, aby v zápětí kandidovali, jak říkám, někteří za Realisty, někteří za ODA, někteří za SPO, někteří za ČSSD. A ten systém, který my třeba prověřujeme, jestli máme chvilku lidi u nás v kraji, a ten systém je velice efektivní, je, že my máme dvoustupňový test. Ten první je test loyalty a ten druhý vůči hnutí a ten druhý test je test prací. A my dáváme řádné členství pouze za řádnou práci. Ten test loyalty nespočívá v tom, že se někdo musí klanět před krajským předsednictvem anebo před Tomiem Okamurou, ale spočívá v tom, že ten člověk se musí veřejně a natvrdo přihlásit k SPD. To znamená, že když má například facebookový profil, tak my po něm požadujeme, aby si na něj dal placku SPD. Pokud si na něj tu placku SPD nechce dát, protože řekne, že by mu to ublížilo v práci, řekne, že by mu to neschválila manželka, nebo že by se mu smáli kamarádi, tak pro nás to je prostě signál, že ten člověk má problém se k SPD přihlásit, a pokud má problém se veřejně přihlásit k SPD, tak není důvod, aby ten člověk měl pravomoc rozhodovat ku příkladu o tom, kdo bude okresní koordinátor, nebo o tom, kdo bude, kdo povede ten kraj, nebo o tom, kdo bude jako delegát vyslán na celorepublikovou konferenci. Protože my si myslíme, že řádný člen by měl být člověk, který se prostě nejenže nestydí za to, že je členem SPD, ale je na to hrdý a pyšný. Pak tam samozřejmě k tomu patří i komentování a sdílení příspěvku, aktivita na těch sociálních sítích, účast na akcích, to už je ten test tou prací, takže aktivní účast na volebních kampaních, aktivní účast na akcích SPD, jako byly kdysi naše demonstrace nebo naše konvoje za přímou demokracii, naše pochody za přímou demokracii, aktivní účast při sběru podpisů pod naše petiční archy a podobně. A tady už se to opravdu vytříbí, protože lidé, kteří chtějí udělat rychlou kariéru v rámci nově vzniklého hnutí, většinou přijdou a po měsíci, po dvou už chtějí řádné členství a po dvou, po třech měsících už chtějí první nebo druhé místo na nějaké kandidátce. A my to máme velice jednoduše zařízeno v našem kraji tak, že pokud ten dotyčný chce to řádné členství anebo chce to místo na té kandidátce, tak se musí dostavit, pokud nemá důvěru své okresní organizace nebo svého okresního koordinátora, tak se musí dostavit na krajskou konferenci a tam si o to řádné členství nebo o to místo na té kandidátce musí říct před ostatními řádnými členy, musí jim vysvětlit, proč si myslí, že on nebo ona je zrovna ta pravá na to místo, a řádní členové rozhodnou. To právě se nám osvědčil, a jak říkáme, se omlouváme, díky tomu prostě k nám se nedostali lidé, jejichž morální kredit byl takový, že nejdřív za nás chtěli kandidovat ve volbách, ale když jsme po nich chtěli, aby si dali placku SPD, tak řekli, že to nemůžou, protože prostě to by je poškodilo, ale chtěli být na volitelném místě na nějaké kandidáce. A když neuspěli na krajské konferenci, tak v zápětí kandidovali klidně i za proimigrační a pro bruselskou ODA. Tak tomu já říkám opravdu, to už není ani politický turismus, to je politický odpad. Ale právě tito lidé potom vůči vám rozpoutali na sociálních sítích konkrétně proti vám, pane poslanče, ohromnou kampaň. Přesně tak, ano, je to tak, jenomže ta kampaň, jak je vidět na výsledcích v Moravskoslezském kraji, na těch hmatatelných, ne na tom, že já jsem obhájil nebo udržel si pozici krajského předsedy, ale na těch hmatatelných konkrétních výsledcích, to znamená výsledcích do krajských voleb, kde jsme získali 6 zastupitelů, ve výsledcích do parlamentních voleb, kde jsme získali 13,84%, to znamená zhruba o 3,75% víc, než byl celorepublikový průměr. I teďka, jak byly ty komunální volby, tak jsme získali 51 mandátů ze zhruba 150, které získalo celé SPD v rámci celé republiky, tak jsme získali přes 30%. To znamená, že my tu práci prostě děláme dobře. A když děláte tu svou práci dobře a když se dobře staráte o členskou základnu a když prostě
nedovolíte, aby vás infiltroval někdo, kdo vás potom rozkládá, jak se taky bohužel stalo v některých našich krajských organizacích, vy z Brno. Tak potom máte ty výsledky. A ty naše výsledky jsou prostě nespochybnitelné, neoddiskutovatelné, jsou tady, máme je a my jsme připraveni je zopakovat. A to, že několik bezcharakterních politických turistů, nebo já ani nevím, jak to mám. Já takhle, jo, když někdo přestoupí z SPD k realistům, no tak dejme tomu ještě, nebo k SPO, no tak dejme tomu ještě hledal nějakou stranu, která má aspoň podobný politický program. Že to je kariérista, to je jasné, protože solidní člověk nepřesedlává takhle rychle z jedné strany nebo z jednoho hnutí do druhého. Ale když někdo přesedlá ze strany, která je protiimigrační a euroskeptická, do strany, která je vítačská a probruselská, tak ten člověk už byl jednoznačně nasazený provokátor a bezcharakterní politický odpad. A přesně tohle jsou lidé, které potom využívá Česká televize nebo Seznam k tomu, aby očerňovali naši krajskou organizaci i krajské vedení, i mě osobně. Ale všimli jste si, že ani v jedné z těch reportáží nezaznělo, že všichni ti lidé, co tam seděli, všichni, co tam vypovídali o tom, jak my jsme hrozní, že všichni kandidovali v následujících volbách za jiné politické subjekty. To bylo ve své podstatě, jako kdyby tam posadili lidi z topky, z ODS, od komunistů, aby kritizovali ANO. No pochopitelně, že ho budou kritizovat, když jsou z jiné politické strany. Poslední dotaz těsně před přestávkou, jak je obvykle u nás, a tak bych prosil jenom krátkou odpověď, ano nebo ne, protože to je, ta otázka je výsledkem několika desítek mailů. Vy osobně jste pro vystoupení z Evropské unie a jak jste na tom s vystoupení z NATO? Vy osobně, pane poslanče, takhle se mě ptají lidi. Já osobně bych hlasoval v referendu pro vystoupení z Evropské unie i pro vystoupení z mezinárodní v současné době teroristické organizace NATO. Takže vážení přátelé, vy, kteří jste mi psali maily, abych se na toto pana poslance Volného zeptal, jak vidíte, odpověď zcela odpovídá tomu, co jsem se domníval, protože už jsme se o tom s panem poslancem tady bavili, takže jsem to viděl dopředu. Pane poslanče, ve druhé části po přestávce tady už je pro vás, no to ani nestihneme, strašná spousta SMS-ek, dotazů, takže já vám přeju, aby se vám vaše práce dařila a teďka na tu čtvrt hodinku přestávky, tak se nějakým způsobem posilněte, protože jak známo naši posluchači si mnohdy servítky neberou. Já nevím, co tam je za otázky, ale je jich tady hodně na vás. Takže se budu ve 4.9 těšit na další povídání. Domluveno. Domluveno, dáme si teď písničky. Zůstaňte zapnutý, nevypínejte, já si vás tady stáhnu, a aby to nebylo slyšet. A po přestávce ve 4.9 se budu těšit na slyšenou. Je po přestávce a já volám znova pana poslance Lubomíra Volného. Slyšíme se? Ano, ještě jednou, dobrý večer. Dobrý večer ještě vám, pane poslanče. A vzhledem k tomu, že tady máme neskutečné množství dotazů, tak rovnou přijdeme k dotazům našich posluchačů. A pro spravedlnost říkám dopředu, že budu brát jednu SMSku a eventuálně vždycky telefon. Takže teď se dáme do těch dotazů a vemu tu první SMSku. No teď tady je, to ani nezvládneme. Dobrý večer. Zdravím vás, pane Kapole a pana poslance Volného. Chtěla bych se zeptat, co říká SPD na internetovou síť 5G, která výrazně bude poškozovat naše zdraví. Děkuji, Renata. Já se obávám, že teďka paní Renátu zklamu, protože já opravdu o té internetové síti 5G mnoho nevím. Zvlášť v poslední době jsem se opravdu zabýval věcmi, které opravdu souvisí se školstvím nebo s tou evropskou politikou, a jestli tohle je nějaký problém, tak mi to uniklo. Nicméně bych poprosil paní, jestli by mi třeba na Facebooku soukromou zprávou poslala nějaké aspoň základní informace, a já se o to určitě zajímat budu, protože v minulosti
mě tyhle věci, které souvisejí s negativním dopadem moderních technologií na život člověka, vždycky zajímaly. Takže pokusím se odstranit tento nedostatek a omlouvám se, že nejsem schopen poskytnout opravdu relevantní odpověď. Takže paní Renato napíše panu poslanci. Další dotaz. Dobrý večer. Jaký máte, pane poslanče, názor na zločiny bratrů Mašínů? Velice děkuji za odpověď. Petr z Poděbrad. Já jsem kdysi bratry Mašínovi uznával jako hrdiny antikomunistického odboje, protože jsem žil v zajetí právě tehdy té státní propagandy. Já už jsem to několikrát říkal. Já se prostě veřejně přiznávám opět na vlnách vašeho rádia, že jsem byl sluníčkář, byl jsem člověk, který si myslel, že prostě Evropská unie je to nejlepší, co nás by mohlo potkat. Volil jsem dokonce ODS v minulosti. Myslel jsem si, že bratři Mašínové jsou hrdinové protikomunistického odboje. A až můj vlastní život, když jsem se postavil na vlastní nohy, a jak už jsem několikrát říkal, ta moje bohem či přírodou darovaná schopnost změnit názor, když narazím na nějaká nová fakta a ochota ho změnit a netrvat na něm, mě i v tomto případě vedli k tomu, že už bratry Mašínovi spíše odsuzují jako zločince, protože za nimi zůstali mrtví lidé, kteří opravdu s nějakou zásadní službou pro komunistický režim neměli nic společného. Měli, pokud už se chtěli nějakým způsobem militaristicky projevovat, tak si měli vybrat opravdu čistě vojenské a politické cíle a ne běžné obyvatelstvo. Takže já bych jim rozhodně žádné státní vyznamenání neuděloval a můj názor na ně se zásadním způsobem změnil. Já jsem jenom pro zajímavost byl a hovořil, dělal jsem rozhovor s jejich, řekl bych, kolegou, který s nima utek a prostřílel se Paumerem, a ten, vyšlo to v novinách, já jsem potom napsal článek, který do dneska běhá po internetu, Pravda o Mašínech, a pan Paumer, který potom zemřel, tak mám naprosto stejný závěr. Já jsem viděl ty fotografie z toho, z těch Čelakovic. Byl jsem tam dokonce se podívat, když tam byla ta pětní akce. Mám naprosto stejný názor. Bratři Mašínové byli sprachprostí zločinci. Tak další otázka na vás. Pane Volný, dobrý večer. Co říkáte na takzvanou kliniku? Teď, co se děje v Praze? Ptá se Zuzana z Horní Blatné. Tak já už jsem se k tomuto vyjadřoval opakovaně. Ještě předtím, než tahle kauza propukla už před rokem, je to dohledatelné na mých sociálních sítích, a tady to stanovisko je poměrně jednoduché. Prostě my jsme hnutí Svoboda a přímá demokracie, ale nejsme hnutí anarchie a dělej si, kdo chceš, co chceš, jednou provždy. Tady existuje nějaké soukromé vlastnictví, které by mělo být nedotknutelné, a jestliže se stát neumí postarat o nějakou svou budovu, tak mu to mají voliči spočítat ve volbách a mají přinutit ten stát, aby se nějakým způsobem zodpovědně choval. Můžou třeba před tou budovou pořádat happeningy, můžou před tou budovou demonstrovat. Mohl by ji někdo eventuálně ještě demonstrativně obsadit a okamžitě opustit, ale nemůžou jí prostě, a to by byl takový jakoby vrchol občanského aktivismu, který bych byl schopen jakoby nějakým způsobem akceptovat. Je to něco podobného, jako když se někdo někde připoutá, jo? I když s tím nesouhlasím, s tím, co tím připoutáním třeba sleduje, ale dobře, lidé musí mít možnost se nějakým způsobem ozvat. Ale to, co se stalo na té klinice, to byla prasprostá krádež státního majetku, to znamená majetku nás všech, a jeho devastace, likvidace a vytvoření prostě doslova do písmene, bylo to vidět na těch záběrech, feťáckého doupěte, ve kterém se znásilňovalo, prostě ve kterém znásilněné ženy proto, aby ta klinika nebyla uzavřena, aby se tam neřešily žádné problémy, tak ve své podstatě ani nespolupracovali s policií,
ten dotyčný, nebo to dotyčné toto, nějaká ta Ferina, co ani neví, jestli je mužem nebo ženou, která tam znásilňovala na té klinice, tak aby nebyla potrestaná, aby ta klinika nebyla součástí nějakého mediálního tlaku a podobně, tak i ty znásilněné ženy. A to mě úplně dostává, že tam někdo byl znásilněn a přestože ta dívka nebo ty ženy byly znásilněny, tak místo toho, aby trvali na potrestání pachatele, tak raději neumožnili policii dokončit to vyšetřování a nechali toho pachatelku cokoliv nepotrestaného. Takže to, co se děje na té klinice, je nedůstojné a zásah státu je taky komický a nedůstojný a samozřejmě bude podporovat ty, co na té klinice jsou, k tomu, aby si našli nějaký jiný dům někde jinde a zase ho obsadili, protože vědí, že já nevím, jak dlouho ta historka s tou klinikou trvá, jestli 3 nebo 4 roky. Ano, dlouho. Takže oni si tam vlastně žili x let v cizím majetku. Můj asistent pan magistr Václav Kubín mi vykládal historku, že vlastně ve své podstatě, když se tam nabourali poprvé do té kliniky a ten stát jim ustoupil a zapůjčil jim to, tak volal právě na ten úřad, který se stará o majetkové záležitosti státu a chtěl po nich taky zapůjčit nějakou budovu, protože by se mu taky hodilo, aby mohl nějakým způsobem zadarmo rozjet své podnikání. No představte si, že ta paní na druhé straně toho telefonátu to vůbec nepochopila, že to byla vážně míjená žádost a myslela si, že to je nějaká legrace. My tady prostě máme skupinu lidí, která si opravdu ukradne nějaký majetek a stát se s ní není schopen vypořádat jenom proto, že za ním stojí organizovaná politická síla, organizovaná politická skupina, nebojme si to nazvat, prostě Piráti podporují kliniku, klinika podporuje Piráty, je to jasné i z posledních vyjádření pražského primátora Hřiba, který se nejdříve snažil získat tu kliniku, tuším, do vlastnictví obce a potom se vyjádřil v tom smyslu, že najde nějakou jinou nemovitost v rámci Prahy, kam by se ta klinika mohla přesunout. A kdo viděl včerejší záběry televize Prima, chápete, že nějaký primátor chce, aby se někde v Praze vytvářelo další podobné centrum, které bude podporovat typickou komunitu pacientů z kliniky. Já tomu prostě opravdu nerozumím. Nicméně, na druhou stranu Pražané si zvolili tak, jak si zvolili, a já jim ty Piráty ve své podstatě přeju. Další dotaz. Václav Klaus v debatě na TV Prima nevyloučil kandidaturu na prezidenta. Pan teď v uvozovkách, více takových kožených je diplomaticky řečeno problémový kandidát. Co vy na to říkáte? Ptá se Jiří. No, tak panu Jiřímu za tuhle otázku teda vůbec nepoděkuju, protože to je fakt těžká otázka. Takže pane Jiří, to jste se opravdu trefil. Já jsem byl rád, že se Václav Klaus senior stal součástí politické historie této země. Byl jsem rád, že už se na politickém životě aktivně nepodílí. Nicméně, a teďka to bude asi pro některé překvapující nebo pro některé nepřijatelné, já vás prosím o pochopení. V případě, kdyby neměl pan prezident Zeman dokončit z jakéhokoliv důvodu své funkční období a pan Václav Klaus senior by ohlásil svou kandidaturu, tak mu zřejmě budu dělat volební kampaň a budu je podporovat, protože v současné době by hrozilo velké nebezpečí, že by se prezidentem této země stal pan Drahoš. Já bych to s dovolením doplnil. Já jsem prohlásil už dvakrát, a říkám to po třetí tady ve Svobodném rádiu, že za prvé já jsem přesvědčen a vycházím z lékařských zpráv, že prezident Miloš Zeman dokončí, pokud se nestane něco opravdu nečekaného, takže dokončí svůj... Já tomu taky věřím a doufám v to. Druhý volební mandát. A teď záleží na tom, kdo by kandidoval. Pokud by kandidovali podobné osobnosti, podobní ti týpci, jako byli protikandidáti Miloše Zemana, a to všichni, a nebo se tam objevili ještě nějací další,
podobného ražení, tak i já bych dal hlas Václavu Klausovi staršímu, a to z jednoho důvodu. Kvůli jeho postojům k migraci a k Evropské unii. Konec. Tak vám děkuji za podporu, protože v tom případě se naše názory ve své podstatě 100% zhodují. Říkám, kdyby tam byl někdo jiný, ale zatím tam nevidím nikoho, který by měl stejný názor na tu fašizující se a škodící Evropskou unii. Další otázka. Dobrý večer, pane poslanče. Mohl byste otevřeně říci, zda v SPD existuje jakési radikální křídlo, které prosazuje co nejbližší vystoupení z Evropské unie a z NATO, tedy cestu platformy Le Pen, Marie Le Pen, nebo Marine Le Pen, vidí jako lichou, které prosazuje co nejbližší vystoupení z EU a NATO, tedy cestu platformy Le Pen, a vidí jako lichou a v podstatě ztrátou času. Třeba nějak percentuálně. Jinak co se týče Haule, vidím to samozřejmě podobně. Díky a zdravím oba Slapnička Petr. Dětkas. Takže existuje v SPD nějaké radikální křídlo? Já si myslím, že neexistuje vůbec žádné křídlo jakoby v rámci SPD. Když budu teďka mluvit o poslaneckém klubu anebo o předsedech regionálních klubů, my máme jasno v jednom, že o tomhle by prostě vždycky měli rozhodnout lidé v referendu. A my, za co budeme jako strana nebo jako jednotlivci lobovat v případě jednotlivých hlasování, to už je věc druhá. Nemáme žádná tvrdší nebo měkčí křídla nebo jádra, to si opravdu nemyslím, že bychom byli takhle nějak rozdělení. Co se týká toho členství v NATO, tak jediné věci, o kterých vedeme diskuze, to jsou takové ty záležitosti toho technicistního, technického typu, jak prostě teďka bychom převedli naši armádu, která ve své podstatě byla přetransformována jenom v nějakou nadnárodní kavalerii, velice dobře vycvičenou, plnou velice vysoce a kvalitně trénovaných profesionálů, ale která prostě, co se týká objemu a schopnosti prostě pokryt nějaké území, by zřejmě nebyla schopná zajistit obranu celého území České republiky. A tam se, když se vedou nějaké debaty, tak se vedou o tom, jaké by to, dejme tomu třeba přechodné období mělo být, jak by měl vypadat náš návrh zákona o povinné vojenské službě, do jaké míry by dnešní mladá generace byla schopná akceptovat myšlenku, že by měla bránit, měla být připravena bránit svou vlast. Už jsme si všichni zvykli, že to za nás dělají profesionálové. Takže takovéhle debaty toho technického typu se vedou. Vůbec se nevedou žádné debaty o tom, že by o tom měl rozhodovat nebo rozhodnout kdokoliv jiný než lidé této země. Tak a teď tady máme Sláva Rodu. Zdravím všetkých extrémistů a agentů v Kremla. Hafo, rád slyším pana Volného a musím mu upravit, že mu děkuju za jeho vystoupení v ČT, bo to, jak utřel obě EU svazačky Vitovskou a Pekarovou a potom vytočil Železného ohledně Havla, to byla naprostá šupa. Lení show, bo šlo o smutná fakta a realitu. Martin ze Slezska, konzervativec, Perun s vámi. Takže to nebyla otázka, to bylo jenom poděkování vám od vašeho krajana. Děkuji panu Martinovi a Perun i s ním. Tak teď další otázka. Moc zdravím pana Kapala, jeho vzácného hosta, pan Volný je hrdina. A velice si ho za jeho odvahu vážím, že vyslovil pravdu o tom ryšavém, zvrhlém a opilém bisexuálovi. Pamatuju si na toho Grázla Soroše v modré nepůstřelné vestě, když mu byl předat instrukce svému kmánovi.
Chtěl bych se pana Volného zeptat, zdali má informace, jak se děti a učitelé ve školách staví k LGBT nesmyslům, být ve školním věku, tak být ve školním věku, tak bych spolužáka z té gender nemoci rychle vyléčil. Děti problémy často řeší efektivně, i když ne s velkou mírou empatie a demokracie. Moc zdravím a držím palce. Jsem rád, že vás oba máme. Zdraví Petr z Prahy. Tak já děkuju Petrovi z Prahy za podporu. Musím se vyznat k tomu opět, my jsme se o tom bavili už minule, že já jsem prostě z generace dětí, které se neučili přijímat pozitivní zpětnou vazbu a už vůbec ne chválu, to tak nějak za nás nebylo úplně moderní, takže vždycky, když něco podobného slyším, tak si nejsem úplně jistý, jak mám reagovat, a proto prostě pouze poděkuji za podporu a jestli můžu něco slíbit, tak můžu slíbit jedině to, že dokud budu při smyslech, tak se budu snažit být tím, kým jsem, a nezměnit se k horšímu. Co se týká té otázky, tak už jsem odtržen od skutečné profesionální reality toho, co se děje na našich školách. To je prostě katastrofa toho politického života poslance, že opravdu ono je to tak časově náročné, to bytí v té Praze, že člověk ztrácí ty kontakty s těmi lidmi, s rodinou, s blízkými, s kamarády, ale i s těmi, kteří ho drželi jakoby v takové té realitě té jeho původní profese. Takže většinu informací teďka získávám od svých kamarádů a jejich dětí, rodinných příslušníků i svých vlastních příbuzných, se kterými se v rámci možností snažím vést nějakou debatu. Ale opravdu nejenže už nám ukradli minimálně podstatnou část jedné generace, neustále aktivně lidé, kteří chtějí rozpustit tuto republiku a její národ v tavícím kotlíku nějakého novoevropanství a kdo ví, jaké globalizační mašinerie, nám systematicky s podporou státu, s podporou neziskovek, s podporou miliard korun, které my jim ve své podstatě nedobrovolně dáváme, jak do České televize, tak do těch neziskovek, se snaží krást ty děti tím, že brutálně zneužívají, brutálně jim lžou. Poslední ukázka byla právě takový kreslený, jak to nazval, jako pohádka o muslimském svátku podřezávání zvířat na České televizi v průběhu vánočních prázdnin. To bylo tak zákeřné a podle načasování, že ten svátek, jestli se nepletu, se vůbec neodehrává v období našich Vánoc, ale oni ho načasovali tak, aby měli velkou pravděpodobnost, že osloví co největší, nejširší populaci našich dětí, které budou sedět doma o Vánocích a dívat se na pohádky. To bylo tak podle a odporné, tak podle a odporná lež, že se ve mně teďka opravdu znovu vaří krev. A jak říkám, už jsme to říkali na začátku, přestože jsme uspěli ve volbách, přestože je tady strašná spousta, statisíce, nebo se v podstatě, já si troufnu tvrdit, že miliony probuzených lidí, protože ti lidé, kteří byli obelháni Babišem a volí ANO, ve své podstatě jsou taky proti nelegální migraci, proti islamizaci, proti afrikanizaci, jenom netuší, že následují falešného proroka, takže v této zemi, přestože jsou v této zemi miliony lidí, kteří prostě si nepřejí, aby jejich děti a vnuky někdo indoktrinoval ve školách, ve školkách, v televizních pořadech, tak bohužel tyhle síly tohle ještě všechno mají pod kontrolou a mají k dispozici ty miliardy korun jak v České televizi, tak v těch neziskovkách. A co je pro mě třeba dost těžko pochopitelné, je schizofrenní situace právě pana Babiše, který ne, že by nemohl nebo neuměl, nebo ne, že by neuměl zastavit tok peněz směrem k těm politickým neziskovkám. Samozřejmě, že kdyby chtěl, tak to dokáže. Ale ani on si to netroufne udělat. Ani on nemá odvahu na to, ty peníze tam zastavit a ve své podstatě živí těmi státními penězi své vlastní nepřátele, kteří se ho pokusí znovu a znovu prostě dostat
dostat lidově řečeno do tepláku nebo minimálně politicky zdiskreditovat a znemožnit. Je to tak obrovská mafie, že prozatím, bohužel, velice úspěšně vymývají mozky našim dětem ve školách. A mnoha dospělým, ale já jsem si prostě prakticky jistý, že počet dospělých, kteří by nově podléhali ideologii nějaké liberální demokracie, což je ve podstatě čistý kryptofašismus, tak počet dospělých v tomhle nenarůstá. Já si myslím, že jestli v tomhle narůstá počet dospělých, tak to jsou ty děti právě, které byly napadeny na těch základních školách, na těch středních školách, na univerzitách a teprve vstupují do života bez reálných zkušeností, jenom na základě prostě té teorie, kterou je za ty miliardy právě naučili ty neziskovky a pochopitelně spolupracující učitelé. Vzpomeňme si na soudružku učitelku, která vykřikovala, že nás neosvobodil žádný sovětský svaz, ale v podstatě Američani. Nebo vzpomeňme na tu další soudružku učitelku, která si stěžovala, jak já mám dětem vysvětlovat, jak byl ten komunismus hrozný, že jim v televizi pustí Chalupáře a ty děti potom vidí, že se tady žilo jakoby ve své podstatě normálně. Takže ano, je to velký problém, ale myslím si, že těch dospělých, kteří se poctivě starají sami o sebe, mají děti a jsou schopní vnímat ty informace, které přichází ze světa, tak počet nově postižených touto liberálně demokratickou kryptofašistickou bílou nemocí nestoupá. Bohužel stoupá u těch mladých, kteří to ještě nedokázali prohlédnout. Ano, právě oni dorůstají. Tady ani ne otázka, jenom konstatování. Co na to říkáte? Vážený pane Vladimíre a pane Volný, tak uprchlický pakt máme podepsaný. Pokud vím, tak v Africe se ještě vyskytují lidožrouti. Až ti se dají na pochod směr Evropa, pak nás tady požerou, píše paní Marie. No, tak musím paní Marie bohužel neuklidnit, protože samozřejmě oni už tady ti afričtí kanibalové jsou, protože kanibalismus v Africe je zejména rozšířen mezi zločinnými gengy, kde je to součást určitých rituálů. Bohužel oběťmi kanibalů v Africe se naprosto běžně stávají albínové, kteří prostě bohužel mají tu smůlu, že jsou jakoby z pověrčivých důvodů považováni za něco, co nevím, jak to říct, ale co se velice často stává obětí a je potom nějakým způsobem i konzumováno. Vzpomeňme si na útok italského Breivika, já nevím, jak se ten pán jmenoval, který zastřelil 2 nebo 3 drogové dílery někde v Itálii, protože těsně předtím někdo zavraždil v Itálii dívku z těchto, tuším, nigerijských drogových dílerů. A on měl tu dívku naporcovanou a očištěnou prostě v kufru svého auta, právě připravenou nějakému takovému rituálu. Takže zřejmě nemusíme se, to je přesně ono. My se nebudeme děsit, že k nám z Afriky přijíždějí miliony kanibalů. Ale měli bychom mít odvahu si říct pravdu, že mezi těmi Afričany, kteří přijíždějí do Evropy, jsou i kanibalové, protože tam prostě jsou. Je to pravda a já to nebudu zdržovat, takže dám další otázku, je jich hodně. Dobrý večer, zdravím vás oba pánové. Mám dotaz na pana Volného jako člena podvýboru pro svobodu slova a média parlamentu ČR. Zda tento podvýbor taky někdy řeší porušování ústavy a listiny základních práv a svobod, týkající se svobody slova, jako je například blokování facebookových účtů, nedoručování e-mailové pošty a rušení svobodného rádia. Pokud ano, tak s jakým výsledkem? Za odpověď děkuje Milan ze Severní Moravy. Já děkuji za tento dotaz. Rušení svobodného rádia jsme ještě neprobírali. Probírali jsme nedoručování e-mailových zpráv na některých serverech, dokonce zástupci jednotlivých firm se zúčastňovali jednání tohoto podvýboru a byla přislíbená celá,
celá řada změn, která by měla vést k tomu, že ty filtry budou odstraněny. Takže ta situace se sleduje, a co se týká blokování na Facebooku a na sociálních sítích, to je samozřejmě problematika, která i mě osobně se konkrétně přímo dotýká, protože mě byla stránka zablokovaná, můj účet byl dokonce jednu dobu smazán, až přímo komunikací s Facebookem, s poukázáním na to, že vlastně smazali facebookový účet členovi parlamentu České republiky, tak mi ten smazaný profil původní soukromý po třech dnech vrátili i se všemi daty, a ve své podstatě nějakým způsobem teďka se mi dýchá trošku volněji, nicméně ta představa, že je to čistě na libovůli nějakého úřednička nebo nějakého zaměstnance Facebooku, jestli mě ve své podstatě vypnou před mými voliči a já s nimi nebudu moc přímo komunikovat, nebo nevypnou, tak to je katastrofální. Takže já třeba v tomto podporuji zákonodárnou iniciativu pana Václava Klause mladšího, který... Slyšíme se? Slyšíme, já poslouchám pozorně. Jo, který se snaží vypracovat návrh zákona podle německého vzoru ve své podstatě, který by tady tomuto zabránil. Nám se často vysmívají s tím, že Facebook a Twitter, že to jsou velké globální firmy, které se s námi nebudou bavit, a my jim v tom právě oponujeme, že když si Německo schválilo zákony, které vyhrožovaly těmto nadnárodním gigantům drakonickými pokutami za šíření nenávisti, a ty firmy musely ustoupit, tak já jsem opravdu zvědav na situaci, kdy my si tady schválíme zákon, který bude omezovat jejich právo blokovat koncové uživatele, a oni nebudou české právo respektovat. Tak to jsem opravdu zvědav na tu situaci, jak se bude potom dál vyvíjet. Takže ano, sledujeme to, děláme proti tomu to, co je jakoby v rámci možností poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Nicméně řekněme si, že upřímně, že v souboji s takovými giganty nadnárodními, to je běh na dlouhou trať. Já jenom vracím se ke Svobodnému rádiu. My jsme byli jeden čas tak blokovaní, že v podstatě některé pořady se vůbec nedali poslouchat, protože i když se to neustále nahazovalo, tak to trvalo 2-3 vteřiny a zase to spadlo. Takže jsme to museli řešit tím, že jsme za veliké peníze nakoupili velice drahé, teda, ale servery, které tomu odolávají zatím. Takže přitom my vyplatíme licence, všechno, a přesto jsme byli takovýmhle způsobem v podstatě rušeni. Jak říkám, teď se to zlepšilo, ale jenom díky tomu, že jsme do toho museli investovat opravdu veliké peníze. Tak to je jenom, kdyby náhodou jste někdy na tom podvýboru hovořili o tom, jakým způsobem se ruší svoboda slova, nebo jak se nedodržuje, tak my jsme nejposlouchanější internetové rádio v republice a jsme pravidelně uvádění na evropském mapě významných rádií internetových jako jediný z České republice, a přesto jsme byli takto rušeni. Tak já vám popřeji k vašemu úspěchu a jsem velice rád, že jste se do své činnosti pustili. My taky, protože už jsme viděli, že to je potřeba, aby se lidi dovídali pravdu. Přesný. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Před Vánocemi jsem se snažil nakoupit nějaké dárky v prodejně se zlevněnými knihami. Objevil jsem tam také knihu Prezident. Fotografie 1988-2011, věnovanou Václavu Havlovi. Rok vydání 2013. Odhadují, že původně stála 300-400 korun. Současná cena je 69 a je to stejně ležák. Co dodat? Bohumil z Jižní Moravy. Tak on, to není dotaz, a jenom konstatování, ale já si myslím, že to je velmi vypovídající o oblibě bývalého prezidenta národem. Co říkáte, pane poslanče? Zřejmě se budeme opakovat, nicméně ano, já jsem si, nemusíme vést spor, jestli je to 80 na 20 nebo 90 na 10, ale já osobně jsem přesvědčen o tom, že podpora bývalého prezidenta pana Havla je mizivá ve společnosti, a troufnu si zopakovat své tvrzení, že pokud by dnes kandidoval v přímé volbě na prezidenta, tak by nikdy neuspěl. A dovolím si dokonce
tvrdě zaspekulovat, že v případě přímé volby prezidenta v roce 89 mezi Václavem Havlem a Alexandrem Dubčekem by ten výsledek nebyl zcela jednoznačný. Minimálně by byl těsný a vůbec bych se nedivil, kdyby se prvním prezidentem po revoluci nestál Václav Havel. Já jsem o tom taky přesvědčen, že pravděpodobně by, kdyby byla přímá volba, takže by se asi stal prezidentem Alexander Dubček. Na druhou stranu podívejme se na poslední jednu z voleb Václava Klauda Václava Havla parlamentem, kdy musel být za vymyšlený čin zavřený do vězení tehdejší poslanec sněmovny a předseda republikánů pan Sládek, protože kdyby nebyl uvězněn, tak by se prezident Havel nestal prezidentem. A ano, oni to věděli a tak kvůli nějakému incidentu v kadeřnictví nebo holičství toho pana Sládka zavřeli a pustili ho až po volbě prezidenta. A tím se snížilo kvórum a tak o ten jeden hlas Havel se stal prezidentem. Takže nehledě na to, co říkáte, pane poslanče, tomu, že v naší ústavě jsou pouze dvě volební období, ale Václav Havel tam byl 4 volební období. No tak pochopitelně on využil toho, že ve své podstatě byl prezidentem tuším 3 zemí, protože byl prezidentem Československé socialistické republiky a přísahal na ústavu Československé socialistické republiky s tím, že bude bránit náš socialismus tehdejší. Potom byl prezidentem řekněme, myslím, že Československé federativní republiky nebo České a Slovenské federativní republiky. Ano, České a možná Slovenské. To je trošku ostuda, nejsem si úplně jistý tím názvem. No a potom byl prezidentem samostatné České republiky, takže řekněme, že pan prezident Havel měl štěstí a my tak úplně ne. No, na druhou stranu, já jsem se bavil i s ústavními právníky a oni tvrdili, že v naší ústavě se, protože my jsme se prohlásili v OSN a všude v mezinárodních světových organizacích jako kontinuální nástupce Československa. Slovensko ne, ale my ano. A tudíž by měla platit i ten úzus nebo ta klauzule z té ústavy, ale to už je páčno do rozdílným mlékem. Další dotaz. Zdravím do studia. Váš předseda, pan Okamura, nebyl již několik let zván do Otázek Václava Moravce. Je to nehoráznost a důkaz neobjektivnosti České televize. Má šanci, pane poslanče, divák s tím něco udělat? Co byste mi poradili? Už jsem do České televize několikrát volala. Děkuji, Hana z Jižních Čech. Obávám se, že paní Hanu zklamu, protože běžný občan nedobrovolní pláce příspěvku na chod této probruselské organizace nemá šanci udělat cokoliv s rozhodnutím špiček proti České televize se sídlem na Kavčích horách. Ty lidi názory občanů České republiky vůbec nezajímají. Bohužel je to na poslanecké sněmovně a senátu, která by mohla revokovat stávající zákon o České televizi. Je to tak, nicméně opět opakuji případným voličům Andreje Babiše, kteří poslouchají vaše vysílání, že dnes toto stojí a padá s podporou jeho poslaneckého klubu. Ano, tam je 78 poslanců hnutí ANO, kteří, když se nepřidají na tu správnou stranu barikády, tak prostě ti ostatní političtí mafiáni a liberální kryptofašisté pochopitelně tu Českou televizi nepotopí, protože pracuje pro ně. Ano. Ale já se obávám toho, že stejně jako Andrej Babiš dostal od svých šéfů pokyn nadále sponzorovat české politické neziskovky, takže od nich a dostal od nich pokyn, že musí schválit globální pakt o uprchlících, takže dostane pokyn, že má Českou televizi nechat být a že ji nechá být. Ano, já se taky obávám. Tady další dotaz. Pane Volný,
Pan Fiala z ODS řekl včera u Soukupa, že referendum chtějí ti politici, kteří nemají koncepci vedení státu a veškerá rozhodnutí chtějí hodit jen na občany. Co vy na to říkáte? Ptá se posluchačka Ivana. Tak to je samozřejmě klasická ODSácká lež, která má vytvořit v lidech pocit, že my bychom chtěli být poslanci, brát si naše platy a vůbec nic nedělat. To vůbec není pravda. Princip zákona o obecném referendu, tak jak ho navrhujeme my, předpokládá aktivitu občanů. Takže ten stát bude fungovat normálně na principu zastupitelské demokracie, tak jak funguje dodnes. Ale v okamžiku, kdy nějaké chování politiků, kteří jsou navoleni do těch svých funkcí, vyvolá zásadní odpor veřejnosti, tak ta veřejnost, pokud bude opravdu masově cítit, že s tím něco chce udělat, tak bude mít možnost to zastavit. Ne, že my budeme vyvolávat my, poslanci, jedno referendum za druhým. Ten náš základní předpoklad je ten, že tady budou mít možnost, když se jim něco nebude líbit, hodit do toho lidově řečeno vidle nebo nasypat písek. Klasickou takovou ukázkou je pro mě třeba zavedení EET nebo protikuřácký zákon, anebo třeba členství v mezinárodních organizacích, podpis různých paktů a podobně. Takže tady, stejně jako ve Švýcarsku, by se normálně fungovalo, normálně by fungovala poslanecká sněmovna, dokud by nebyl zrušen, což by pro nás bylo jakoby jedno z našich politických přání, tak by fungoval i senát, prezident by podepisoval zákony, ale v okamžiku, kdyby se objevila nějaká taková výzva, jako byl třeba globální pakt o uprchlících, a tu veřejnost by to zaujalo a sebralo by se podle našeho návrhu 100 000 podpisů, což není jednoduché sebrat 100 000 podpisů, to už znamená, že ta veřejnost o to opravdu stojí, tak v tom případě by dostala veřejnost možnost o tom rozhodnout. To neznamená, že by veřejnost musela rozhodovat o každém jednotlivém zákonu, o každém jednotlivém předpisu, že by museli procházet tunami materiálu, tak jako musíme my v poslanecké sněmovně nebo v Senátu, to v žádném případě. To je přesně ta falešná retorika, to je přesně ten manipulativní přístup těch, kteří představují, že běžný člověk by mohl ovlivňovat jejich politické hrátky, tak tuhle představu úplně nenávidí a jsou z ní úplně vyděšení. Já bych to si dovolil trošku po švejkovsku, přeložit to politickou řeč pana předsedy ODS Petra Fialy. Referendum na co? My potřebujeme lidi jenom jednou za 4 roky, aby nás zvolili a pak drželi hubu a krok a my mohli hamtat pro sebe i nadále. Takže takhle si to asi myslí ODS a všechny ostatní strany, které nechtějí odsouhlasit obecné referendum. Přesně tak, a já k tomu přidám ještě strany, které falešně lidem zákon o obecném referendu slibují, což je z mého úhlu pohledu jednoznačně ČSSD, ANO a Piráti, protože ve své podstatě jediné dvě strany, které to s referendem v současné době myslí vážně, tak je SPD a KSČM. Na základě všech jednání, které jsem zatím se svými partnery v rámci ústavní komise i v kuloárech o tom referendu měl, tak ve své podstatě ČSSD, ANO i Piráti se podle mě budou snažit zákon o veřejném, o obecném referendu zavraždit tím, že vytvoří zákon, podle kterého to referendum bude prakticky nevyvolatelné, podle kterého nebude prakticky možno dosáhnout ani závazného výsledku pro vládu, parlament, senát a prezidenta. A ještě budou chtít vytvořit referendum, ve kterém občané ve své podstatě nebudou moci rozhodnout o ničem podstatném a zásadním. To je to, k čemu to prozatím směřuje, a podle mě toto je ještě zákeřnější taktika a strategie, zejména od hnutí ANO, zejména od Pirátů, kteří svým voličům objektivně v průběhu volební kampaně o tom, že budou podporovat zákon o obecném referendu, otevřeně lhali. Bohužel velice úspěšně. Já zase bych to komentoval, jak ANO, tak všechen demokratický blok, jak se nazývají, tak především Piráti,
tak ty strany, které kývnou na to referendum pro občany obecně, tak vám dovolí, nebo nám, občanům dovolí hlasovat o tom, že v noci bude tma, ve dne bude světlo, v létě bude zima a v létě bude horko a v zimě bude padat sníh. O ničem jiným důležitým... A to ještě k tomu budete muset sebrat minimálně 350 tisíc. Přes tak, abychom mohli hlasovat o nesmyslu. Přesně to, takhle to tahají, takhle to směřují Piráti a takhle to směřuje ANO. Obě tyto strany, já se omlouvám, že to do toho vstupuju, pane poslanče, protože já většinou dávám víc prostoru hostům, ale tohle to se musím říct, většina těchto stran chce jenom veřejnost obebnout, aby získala preference, aby získala hlasy, a jinak na národ, na veřejnost, na stát zvysoka kašlou, tak to prostě je. No, tak to prostě já zejména třeba u ČSSD je to do očí bíjící, protože no. ČSSD má referendum ve svém okamžiku vzniku a několikrát bylo ve vládě a vždycky něco, jediné, co z nich vyšlo, tak byl nějaký pokus to referendum prostě zavraždit. Tak já se omlouvám ještě jednou. Řeknu teď otázku další. Dobrý večer, pánové, prosím o odpověď pana Volného, zda SPD má povědomí o besedách za účelem usmíření s Němci v pohraničí a jaký je jeho názor na tyto akce. Děkuji a přeji hodně úspěchu a zdraví v roce 2019, Alena ze Severní Moravy. Já děkuji za tuto otázku, paní Aleno, já se budu muset zeptat kolegyň z Ústeckého a Plzeňského kraje, protože ke mně se tato informace prozatím nedonesla. Nicméně děkuji za podnět a určitě to probereme jak s kolegyní Hyťovou, tak s paní Levovou. Já teda o tom taky nevím, ale slyšel jsem to už od našich posluchačů taky, že se něco takového má dělat, pane poslanče, ale jako validní informaci, to znamená podložená fakta, nemám. Takže, ale pokud by to něco takového bylo, tak by to bylo svědstvo. Můžeme poprosit paní taky, jestli by poslala soukromou zprávu a prostě zkusíme zjistit něco blížšího. Jak to je, ano, přesně tak. Takže poslední otázka, úplně krásná a lapidární, kterou nám poslal posluchač Jaroslav. Pane poslanče Volný, nehodláte kandidovat za SPD do Europarlamentu? To je velice složitá otázka z toho důvodu, že já už jsem na to několikrát odpovídal, ta moje kariéra v rámci SPD politická byla velice prudká. Já jsem vstupoval do SPD s takovým přáním, že bych chtěl kandidovat v volbách 2018. Vzešla z toho kandidatura už v prvních volbách do krajského zastupitelstva, vzešlo z toho krajské předsednictví, vzešlo z toho úspěšná kandidatura do poslanecké sněmovny. Komunálních voleb jsem se nakonec neúčastnil, protože to už by opravdu vypadalo jako, že usiluji o každou funkci, která okolo mě projde. Nechal jsem více prostoru svým kolegům a jsem rád, že jsem to udělal, protože jsme uspěli a jak říkám, máme 51 zastupitelů a jsme nejúspěšnějším krajem v rámci SPD. A kluci i holky, které, nebo dámy, omlouvám se, které se nám podařilo provolit do jejich funkcí, už začají odvádět skvělou práci. Kandidatura do Evropského parlamentu by byla dalším dost zásadním krokem a dost zásadní změnou v mém životě, takže děkuji za podnětnou otázku, zamyslím se nad tím a myslím si, že až budeme mít další možnost setkat se na vlnách vašeho rádia, tak budu schopen poskytnout relevantní a skutečně promyšlenou odpověď. Já na to navážu. Já bych se chtěl zeptat vás, pane poslanče, zdali bychom se nemohli domluvit, tak jako to máme s Tomiem nebo s Jirkou Kobzou, že bychom s vás oslovovali minimálně jednou za měsíc, abychom si popovídali z vašeho pohledu, z vašeho, že každý má svoje jiný pohled
na určité dění, tak zdali by vám to nevadilo jednou, tak v průměru jednou za měsíc tady u nás vystoupit? Mně by to určitě nevadilo, abych z radosti takovou nabídku přijal. Takže ji máte. Děkuji a těším se na další. Ještě na rozloučenou vám musím říct, že vás pozdravuje žena. Také zdravím a děkuji a oběma vám přeji do nového roku jen to nejlepší, hodně štěstí, zdraví a ať se nám ta naše práce daří, protože v sázce je opravdu hodně. My vám přejeme za Svobodné rádio to též. Pane poslanče, děkuji za váš čas a děkuji za vaše názory a přeju vám, aby se vám jak v osobním, tak v tom profesním životě dařilo a mám jednu soukromou prosbu. Zůstaňte, jaký jste. Tvrdý, rovný a nekompromisní. Udělám pro to vše, co bude v mých silách a budu prosit Boha, přírodu či prozřetelnost, aby mi to umožnila. Já bych se chtěl ještě také rozloučit s přáním jen toho nejlepšího a hodně silných a pevných nervů i s našimi posluchači, protože opravdu všichni budeme jak tu sílu, tak to zdraví i štěstí a pevné nervy v nejbližších letech opravdu potřebovat. Říká na závěr poslanec sněmovny parlamentu České republiky za SPD Lubomír Volný. Pane poslanče, dobrou noc. I vám. Naschanou, naslyšenou. Tak, vážení přátelé, to byl dnešní pořad s panem poslancem SPD Lubomírem Volným a hruba za měsíc se můžete těšit na další pořad, protože podle samozřejmě času a práce sněmovny, ale my budeme pana poslance oslovovat. Já se s vámi pro dnešek taky loučím. Přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. Pustíme si teď písničku a já předám vysílání dalšímu studiu. Ze studia Beta vám přeji dobrou noc.